Synku, dělat rozsudek o smrti či životu nenáleží jednomu muži. Náleží Bohu a my můžeme jenom následovat jeho vůli. Jedno rozhodnutí možná působí správně, ale v skutku je každý život cenný. Každý má jinou cenu, ale zachování Božího daru života je naším neskonalým cílem v životě. Rozhoduj se tak, aby s tím dělal to, co je správně. Ne podle ostatních, ne podle králu a pánu, ale podle Božího kázání. Padáme, já se nenechám zabít. Berte toho Smejda, snad to je on. Pane! Musíme jít za ním. Takhle nepůjdeš nikam. Musíme tě dostat k léčiteli. Můžeš chodit? Jasně, líp než ty. Hospoda Krvavého Zarku. Potřebujeme léčitele. Je zraněn. Rychlo, prines si vodu a obvezi. A Janko, vezmi ho do kuchyně. No, o tom fakt nevím. Co to mohlo být? Ano, je takový. Že má vůbec koule tudy chodit. Co jsi to řekl? Nic, jenže máš koule, na to se tu vůbec ukazovat, Martine. Vím, kdo jsi. Zradče! Vrahu! Myslel, že jsme zapomněli, když jsi otevřel brány Solivalu za pár měsíců Řiven. I tak bychom prohráli. Co ty můžeš vědět? Zradče! Co ty o tom můžeš vědět? Už od začátku to byla ztracená bitva. Víš, kolik mužů zemřelo kvůli tvým činům? I hněď prestaňte! Špratel vám něco chce povedať. Jak to vypadá? Bude žiť. Nebola ani zasahnutá kosť. Dáte tomu čas a bude chodiť. Ale potom chcem platbu. Nebojte se, všechno vám zaplatíme. Můžem slovo v soukromí? Jasné, pojď Janko. Proč? Co proč? Proč jsi mě zachránil? Neříkal jsem jasně, ať jdete, měl jsi sebrat mladého a jít? Kdyby jsem tě nezachránil, teď by jsi byl mrtvej. Já jsem se smrtí už dávno smířený. Má duše je černá. Ale mladý? Ten ještě nikoho nezabil a ty jsi ho poslal na smrt. Nemůžeme to tak nechat. Musíme pro něj jít, on není ten, koho chtějí. Koho tedy chtějí? Mluv! Proč nás pronásledujou? Proč nás tam drželi? Nevyřízené účty. A proto teď mají mladého. Kvůli tobě. Ne! Mladého mají kvůli tobě, ty jsi ho tam nechal. Na tom teď nezáleží. Mladík nás potřebuje. Oba. Nic nevím. Nevím, kde je. Tak ti trochu pomůžu. Prosím. Prosi, kolik chceš. Máš špatnýho. Tenhle je k ničemu. Už tak mi zabili 7 mužů. Říkal jsi, že je zraněný, tak ho najdi. Nemohl jít daleko. Ty si tady hyni. Kde je jisté, Martine.